Ja. Znáte ho, on trochu podobný je rybízu. V sobotu rád zajde v elastiákách na dýzu. Netančí, jenom za volantem svý škodovky. Upnutým tričkem mu prosvítají bradávky. Úchyl, úchyl, vypadá trochu jak Michal David. Kdo by se s ním nechtěl bavit? Úchyl, úchyl, a chodí v pičutkách, hledí po lolitkách a je cool. Je prostě cool. Je prostě free cool a in, je prostě free coolin.